Vážení cestující, rychlík číslo 1360 ještě v společnosti České dráhy ze směru Pardubice hlavní nádraží, Pardubice Rosice nad Labem, Hradec Králové hlavní nádraží, Jaroměř, Dvůr Králové nad Labem, Bílá Třemešná, Mostek, Stará Paka, Košťálov, Semily, Železný Brod, Malá Skála, Turnov, Hodkovice nad Mohelkou a Rychnov u Jablonce nad Nisou pravidelný příjezd ve 23 hodin 57 minut přijede k pátému nástupišti. Vlak zde jízdu končí.